Já budu číst na hlas. Tak tady zůstaneme. Žiju si svůj život ještě. Furt ten malinký kousíček, co dožívám. Tak si ho pořád žiju ještě. Tak, jak já chci. Spím, jím, vyspím se, jak potřebuju. Život je docela pěkný. No až to přijde, tak to přijde. A jednou řekl pěknou větu pan doktor, když tady byl, a řekl, my jsme tady od toho, aby jsme vám ten zbytek toho života nějakým způsobem nezpříjemnili, to neřekl. On řekl, jako pomohli dokončit bezbolestně, asi tak, jo? No to je to nejdůležitější. Martine, mohl bys prosím tě do toho stavu zavít 160 LG pětkrát? Ten smutek v podstatě prožívá rodina. Pro nás je to opravdu práce a samozřejmě musíš to mít v hlavě srovnaný. Jak se říká, nesmíš si tu práci nosit domů. Samozřejmě člověk na to myslí, ale není to to prvotní. Je to už delší dobu, co znám člověka z pohřební služby. Jeho práce mě od začátku zajímala, ale zároveň trochu děsila. Mirek Hampel je spolumajitel pohřební služby. Tváří v tvář se každý den setkává se smrtí a nemá problém o ní mluvit. Smrt pro něj není tabu, tak jako pro většinu z nás. V podstatě mojím prvním jakýmsi povoláním, tak já jsem dělal smuteční vazbu. A tím, že jsem se vlastně věnoval těm kytkám, tak jsem samozřejmě přišel do styku i s pohřebními službami. A po letech to dopadlo tak, jak to dopadlo. Jiné je mluvit o smrti s lidmi, kteří s ním pracují, a jinak se mluví s lidmi, kterých se smrt bezprostředně týká. S nimi mluvit o konci není tak jednoduché. Trvalo dlouho, než jsem poznal ženu, která si se mnou o svém odchodu z tohoto světa chtěla popovídat. 87letou paní Věru jsem navštívil v hospici, kde čeká na svůj konec. Nikdo neví, kdy přijde její poslední den, který se blíží. Dovedete se vžít jako, dejme tomu, až vám bude tolik a tolik, nedovede nikdo. To, co přijde, vás vždycky překvapí. Ale vždycky. A víte, co je zajímavé? Že vždycky je to jinak, než vy to ve svých představách máte. Já jsem od začátku žádala, aby mě byla řečena pravda, co mě je, že nechci slyšet žádný to blablabla. Ale dvě paní doktorky, které mě vyšetřovaly, tak ta jedna říká, no jak to mám napsat, že rakovinový nádor prorůstá zadní stěnou blízko páteře a není operovatelný. Takže podtrženo sečteno. Dožívejte tak, abyste dožívala pro vás co nejlíp. Dneska je to trošku lepší. Dneska se i mluví. Cítí se líp, říkala, že včera nebylo dobře, ale dneska je trošku lepší. No, teď už to bude spíš horší postupně.
No, hlavně mě pomáhá ta rodina, ta psychika, že mám takový silný ten, bych řekla, zástoj té rodiny, že udělají všechno na světě. Já jsem chtěla sama jako odejít od... Já jsem u nich jeden čas byla. To je vniknutí do... To ať vám někdo říká, jak chce, ať vás miluje, jak chce, tak jste vlezli do jejich rodiny. I když ji znáte do detailu. Ale prostě svým způsobem narušujete jejich normální život. Do hospice jako takového přicházejí proto, že není možné zajistit péči o ně v domácím prostředí. Není už vůbec na místě poskytování intenzivní alias agresivní péče na akutním lůžku v nemocnicích jakéhokoliv typu. Myslím si, že je důležité, abychom udělali všechno pro to, aby oni sami měli možnost poznat, že jsme tu pro ně, že stojíme vedle nich, že je doprovázíme a že prostě s nimi půjdeme až do těch posledních chvil. Ne, to vždycky s panem doktorem probereme, jak mi je, jak moc se motám, co mě bolí, co mě nebolí. A dál kousek po kousku. Není vždycky nutné při prvním setkání říct úplně všechno. Od toho máme na to na jednu stranu dostatek času a je jenom na nás, lékařích, jak to sdělíme tak, abychom tomu nemocnému na prvním místě nesebrali naději. Je otázka, co to ta naděje znamená. Já sám pro sebe ji mám definovanou jako naději na další život. Dobře, takže už a dech byl bez dalších projevů, dobře. Klidný. Dobře. Takže tam určitě nemusíme. Tady ještě paní, opakovat jenom jak často, v jakých intervalech? Opakovat znamená do efektu, v případě, že by se objevily deliriózní stavy. Jo? Dobře. Protože byli tam, nasedali tam, takže... Jo, tak jo. Mm-hmm. Tak jo. Připravit. Všechno? Jo, všechno, děkuju. Prýma. Vždycky při tomhletom respektování je pro mě důležité a sdělování té informace je pro mě důležité toho nemocného nepředběhnout. Zároveň říkat pravdu, pravdivou informaci a zároveň tu pravdivou informaci vyvažovat. Peros, poledne. Dobré poledne. Všechno v pořádku? Jo, jo. Nepotřebujete nic, dám vám trošku napít. Co říkáte? Bude za chvíli oběd? Napijte se maličko. Svítí vám sem sluníčko hezky? Kdybych si to nevybrala, tak bych to nemohla dělat, asi bych to tak necítila. Ale já to cítím jako, že těm lidem pomáhám. Takže vlastně to beru jako něco, co jde ze mě, chci těm lidem pomáhat a neberu to jako, že dělám hrozně smutnou profesi. Nechci si tohle připouštět, protože to beru jako pomoc. Sestřičky to jsou jak andělci, to jsou tak hodný holky, že to si nikdo nedovede představit. Ta každá by měla dostat metal. Když si řeknete, že tady leží na tom patře, já nevím, asi 25 takových leba. No, tak jeden roztomilejší případ než druhý, že jo. Je tady nám něco uteklo, neuteklo, vy jste byla čůrat. Byla jste na záchodě? Že byla. Teďko jste byla, vstávala jste? Jo, tak já řeknu, ať to tady utřou, jo, trošku to tady uteklo. Nic se neděje. Nic se neděje, je tadyhle trošku u postele, viděla jsem, abyste neupadla hlavně, jo? A oni jsou furt usměvaví a pomůžou a to je fantastický. To je řemeslo, to bych nechtěla dělat a nikdy by ho platili 6x, tak jak ho mají holky placen.
ponožky, no, černý. No. Trochu zlatý. To nevím teda. Počkej, já se podívám. Tak v podstatě prvotní je výzva od pozůstalých, od rodiny. A pak už záleží na tom, kde zesnulý v podstatě zemřel, jestli to je nemocnice nebo ústav jakéhosi sociálního zaměření, nebo jestli je to doma. Pak v podstatě následují další kroky, kdy člověk musí tedy po té výzvě vyjet domů, do nemocnice, domů důchodců. Pak v podstatě neboštíka přivést, omít, ustrojit, vypravit v podstatě na tu jeho poslední cestu a další následné administrativní úkony, zajištění, dejme tomu i vykopání hrobu, záleží na typu obřadu. Toho je spousty. Práci v pohřební službě rozhodně nemůže dělat úplně každý. Ne všichni se totiž dokáží dotýkat smrti. Kdo si tedy dobrovolně vybere profesi takzvaného havrana? Pro mě to byla taková výzva. No, já jsem ona strýc založil a tak jako mi jednou přišel, poprosil mě, jestli bych mohl mu pomoct v nějaké takovéhle záležitosti a tak jsem došel zkusit. No. Tak jako úplně první práce byla nějaký pomáhání při přenosu rakví do skladu a tam a zpátky, takže opravdu jenom nošení věcí, se dá říct. Já jsem tady pomáhal jakože nosit jenom rakve a tak přenášet skýtkama k belíky a takhle. Je to normální práce, někdo to dělat musí. No. Tak přišel jsem do kontaktu s tímhletím oborem díky mému kolegovi Mirkovi a vlastně přešel jsem z oboru kultury do oboru služeb, do pohřebnictví. Tak, takže 5 kusů bylo? 160 LG. 160 LG. Já jsem spokojený s touhletou prací, kterou mám. A ani jsem snad tím nepřemýšlel, že bych dělal něco jiného. Tak, prosím tě, a na příští týden? Je závoz příští týden? Asi je, jo, je. Asi jo, příští týden. Tam bude potřeba to skánu, prosím tě, lípu. Jasný. Ale já ještě zavolám teda na firmu potom. Dobře. Jo, co to, ale tu potřebuju na příští týden nutně. Jasný, jo? Tak se, díky, ahoj. Čau. Kolik vám tady bylo, jestli můžu vidět? Takových 17. Jak vzpomínáte na tyhle ty léta jenom? Vůbec už? Ne. To je všechno překlenutý. To už pak vás zmandluje život, že jo, to ne. To, abych čuměla na nějakou fosku a říkala si, ježiš, to jsem měla hezký oči a já jsem býval. To je na nic. Vemte si to. Vy si pamatujete, co jste ve 4 letech plácal bábovičky nebo jo? Absolutně ne. Představte si, že půjdu já, škaredá, ošklivá bába, a teď tohle přece jenom k světu bylo. Teď půjdeme vedle sebe, vy byste řekli, že to je stejná figura, stejný člověk. A přitom vnitřně jsem to pořád já. Poznáte to, když vás v obě kolena bolej, nebo když je vám špatně, nebo něco nestíháte, nebo už špatně vidíte, něco neslyšíte, co máte na tom perfektně. Ale jinak absolutně. Nic se nemění, ve vás nic. A vy jste na té fotografii vlastně tady kde? Hledejte. A pojďme na to. A hledejte. A fopa. No, tak pánové, dávejte pozor. Já bych vás typnul na tuhle z toho brejlích, je to ono? Jste to vy, že jo? Typnul správně. Věra ale má ve svém životě na co vzpomínat. Měla zajímavou práci. V Národním divadle vedla dámskou garderobu.
potkávala zajímavé lidi, poznávala svět. Právě v době, kdy vlastně skoro nikdo nikam nejezdil, jsme s tím divadlem se dostali kousíček dál než jako normální smrtelník. A tadyhle v těch místech, to jsem si potom vystřihla, jsem seděla. Nafotili mě kluci, dobrý, v pořádku, asi za 4 dny. V těch místech stála anglická královna, přesně v těch samých místech. Tak to říkali, no tak ty jsi si vybrala místo podle anglické královny. Když dneska vlastně koukáte na ty vaše fotografie, tak jaký máte pocit z toho, když vlastně koukáte zpětně na fotky, které vlastně už vám připomínají akorát tak vzpomínky? Za prvé, já se na to nekoukám. Proto tápu, když třeba uhodíte z Ostra, kde jsem já, tak nevím skoro. A za druhý, to je na nic, vzpomínky jsou na nic. Ty jsou tak pro typ lidí, kteří si dřepnou, já nevím, na zahrádce. To byla krásná doba, kdy jsem houbele svůj chlés. To byla normální doba, kterou žiju. A to je, já nevím, za půl roku mě může někdo říct. No, a jak ti bylo tehdy, když to... Nevěřte. Snům, vzpomínkám, nevěřte. Zbytečnost. Je na nic. Dobře. Ještě řekněte, co byste ráda. Ještě něco vás nějak upravím. Ne. Zase spíš asi sednout se. A chcete nadzvednout? Mala jsem nějaký volný čas a přemýšlela jsem nad tím, jak ten čas nějak produktivně využít. A hledala jsem, vždycky jsem inklinovala k dobrovolnictvu, aj jsem v minulosti, ještě keď jsem nemala děti, mám 2 malé děti, keď jsem nemala děti, tak jsem prostě byla aktivna v nějakých drobných aktivitách dobrovolnických a teraz, keď jsem mala trošku více času, tak jsem přemýšlela, kam ten čas investovat. Řekněte mi, jak na to reaguje vlastně vaše okolí, protože přece jenom chodíte do domů, kde lidé umírají. Na začátku byli trošku z toho taky vyděsení a báli se hlavně o mě. Mali pocit, že přesně jako hovoríte, že to prostředí je nějaké příjemné a že to bude těžké i psychicky ustát pravidelný kontakt s lidmi, kteří vlastně umírají a kolikrát psychicky alebo fyzicky jsou na tom skutečně zlé. Ale nějak prostě jsem si postavila hlavu, ale v takom pozitivním slova zmysle, že jsem si podala, chápem vaše obavy, já sama jsem jich mala ty obavy a kolikrát, když jdem za nějakým pacientem, tiež prostě nevím, když tam vstoupím, jak bude vyzerať, jak na tom bude. Takže ten strach jako keby pretrvává, ale snažila jsem se otočit ty pocity do také pokory a do přístupu, že prostě budem dávat len to, co bude pro mě únosné, co sama zvládnem. Takhle dobrý? Je to dost nahlas? Jo, je. Dobře. Nechcete podat pití nebo něco? Všechno máte? Dobrý. A nechcete jít naspátky dolů s tou postelí? Nedávám na zpátek dolů tu postěl, jak to chcete? Takhle je to dobrý. A kam vám dám ten dalkač, abyste na to došáhla? Dám to sem nebo nahoru, jak to bylo v poličce? Nahoru, já to musím používám, tohle to děvčata používám. Jasně, dobře. Já se snažím to vždycky někde utnout a říct, že to je prostě je práce, že se tomu člověku snažím pomoct, ale že tím člověk se tím nesmí užírat. Musí si spíš říkat, že ten život sice končí, ale že končí nějak, že já jsem tady proto, abych tomu člověku pomohla odejít v klidu. A ne od toho, abych ho litovala a abych tady prostě byla já z toho špatná. Já jsem tady spíš k tomu, k té pomoci. Tak se snažím to prostě tak brát a tak to dělat. Řekněte mi jednu věc. Vy jste narazila na svého ideálního partnera v životě? Počkat, moment, ještě jednou. Jestli jste v životě narazila na svého vyvoleného partnera? No, to ale nikdo nenarazí. Já jsem člověka, s kterým jsem prožila pěkný život, který byl chytrý, ale
byl absolutně nepraktický. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota jsem byla maminka a neděle na chalupě jsem byla tatínek. Že jsem vrtala, plot jsem dělala, nahazovala. Jsem tady říkala akorát, co jsem neuměla hoblovat. No. Hoblování mě nešlo prostě. Jak jste vlastně nesla tehdy před těma dvouma rokama odchod vašeho manžela z tohohle světa? Jak jste to prožívala? Já vám řeknu, to bylo zajímavé. To se něco ve mně nezalomilo. Prostě utlo a já jsem nemohla plakat. Nemohla jsem se rozbrečet, nemohla. Prostě já jsem byla jak takový tupej pařez. A pak vám řeknu, to zní úplně paradoxně, úplně srandovně. Šli jsme na nákup s rodinou a bylo bedínka s jahodama vystavena. A můj muž miloval jahodový knedlíky. Tak moje první myšlenka, nekontrolovatelná, která je tak... To jsem říkal, Ježíš, já musím koupit tu bedínku těch jahod, že udělám knedlíky. A nad těma jahodama. Tam se něco otočilo, cvaklo a já brečela jak v krematoriu. Bylo zajímavé, že do té doby mě všechno, jako jsem byla taková zaťatá. A pak najednou nad bedínkou já ho se rozbrečím. Proč? Půl třetí musíme ještě udělat nemocnici. No a tam bude fronta. Musíme dřív ještě. Nevím. Jsou do třech na patologii, tak musíme, o půl třetí nejdel, aby jsme vyjeli. Co stíháme? Aby jsme to stihli. Pohodička. Hmm. A chceš toho prázdu ještě přehodit? Jo, určitě. Jo? Určitě. Dobře. Když dáme do konečný rakve a pak pojedem. Dáme do chlaďáku a pojedem. Do nějaký party lidí, ať je to kluků, holek, já nevím, zapadáš úplně v pohodě, přestože teda oni vědí, jakoby, co děláš za práci. Jo, jako určitě. Naopak si myslím, že občas padne nějaký takový ten vtípek o tom, že máme tady furt nebráka, je to v pohodě, nemusíme se o ní starat, když tak nás odveze, víme, do čeho jdem a tak. Každopádně je to o tom, že někdo se chová tak, že ten jeho vlastně zesnulý blízký v podstatě pro něj začíná být odpadem, nebo je odpadem v podstatě ve chvíli, kdy my pro něj přijedeme, tak je to bez emocí, spíš pak naopak, když řekne rychle to odvezte, ať to tady není. Člověk se stává věcí. Není to o tom, co jsem zažil se zemřelými, ale spíše právě s těmi pozůstalými. Když potom se rodina mezi sebou hádá, div se nepopere, tak to nic moc příjemného není a na to si člověk opravdu pamatuje. A spíš to nechápe. To dám na to. Úplně poprvé, po jaký době vlastně si sáhl poprvé na neboštíka? To bylo, dejme tomu, tak po roce, po půl roce, tak něco si myslím. A poprvé to bylo, necítil jsem se moc dobře, no. Musel jsem se posadit, takže to je určitě o zvyku. Máš přítelkyni? Mám přítelkyni. Jak ta vlastně kouká na to, že její přítel vlastně se dotýká mrtvých lidí? A potom třeba se dotýká i nevadí to? Tak ta už to věděla dřív, než jsme spolu začali chodit vůbec, takže jako ne, že by jí to asi nevadilo, tak asi tak doufá, že se vždycky umyju, když jdu domů, takže je v pohodě s tím.
Chtěl jsem si vyzkoušet, jaký to je pocit dotýkat se zesnulého, cítit chlad jeho těla. Vzít ho za ruku, skoro jako při setkání dvou lidí, ale přitom vědět, že jeho ruka už nestiskne. Nohy si myl? Ne, nohy jsem nemyl. Tak spláchnu ještě nohy, jo? Určitě. Ve skříni izolepu. No, to asi jsem do rukavice, ať. Ne. Ne? Určitě ne. A snaž se mu stáhnout vlastně ty ramena. Zvedni nohu. Chceš pomoct? No. Ti podržím nohu. Teda, ty boty nejdou. Ten fakt rozloučení, fakt prožití té poslední tečky za životem člověka, kterého jsou při určitém obřadu přítomní ti jeho nejbližší, umožňuje nějakým způsobem zakončit jednu etapu v tom životě třeba rodinného společenství a zahájit etapu novou už bez toho konkrétního člověka a třeba s plným upnutím se na jeho potomky, syny, vnuky a podobně. Bohužel se třeba i nám někdy stává při tom rozloučení v kostele, že první otázka pozůstalých a potažmo někdy i pohřební služby je, jak to bude dlouho trvat. A podle toho, jak to bude dlouho trvat, se oni potom rozhodují třeba pro různou formu toho rozloučení, a třeba už v dnešní době se také hodně často upouští od toho posledního rozloučení v tom obřadu katolické bohoslužby mše svaté. To je délka třeba pro někoho neúnosná a tudíž se volí i v tom církevním prostředí v podstatě obřad kopírující svou strukturou obřad v obřadních síních. Svojí vlastní smrtí člověk někdy přemýšlí samozřejmě. Člověk je dennodenně za volantem, přijde do situací, který někdy opravdu hraničí i s tím, že by člověk o ten život mohl přijít. Ale každopádně asi pokud já bych si mohl vybrat, tak asi opravdu doma, v kruhu těch nejbližších, samozřejmě. Vy jste věřící nebo nejste věřící? Takhle. Něco nad náma asi je, ale abych byla, jak ta svíčková bába, jo, lezla po čtyřech koltáře, tak to ne. Já ani nemám ráda takový to seskupení, takový, na mě ze všech stran začalo útočit a takové ty pobožné písně a to, no. To není vlastně ani život. To se utíká někdo k něčemu, jenom aby nemusel myslet na to opravdu. Aspoň takhle si to myslím. A tím zavolají babička Zebra a hotovo. Když třeba ten člověk nemá nikoho, nemá rodinu a jste tady jenom vy a nepřeje si být při té smrti sám, je nějaká možnost, aby ten klient odešel a nebyl sám přesto? No určitě, tak od toho jsme tady my potom. Od toho jsme tady, aby jsme tam prostě byli často, jak je to možný a prostě tam sedli a prostě doprovázeli, no. To je naše práce, no. Někdy vás to prostě veme, že se vám chce brečet jako každému jinému a někdy prostě
vstanete a jdete zařizovat věci. Je to různý. Tak čau, Lucko, já už jako definitivně běžím. Myslím si, že člověk, když odtěl odchází, tak vždycky prostě to má úplně preskládané v hlavě. A u mě to taky větší pocit fatalismu, jako keby vyvolalo, alebo takého pocitu, že prostě prach jsme a na prach se obrátíme. A to člověk, který před rokem byl ještě plný života, byl úplně vitální, zdravý, krásný, tak prostě teraz už může vyzerať jako svůj vlastní tieň a i toto je súčasť života. Tomu umieraniu se prostě nevyhneme. A netýká se to len starých lidí, žal Bohu. Myslíte si, že dnes je úcta k neboštíkovi úplně jinde, než byla před 20 lety? Myslím si, že úplně jinde ne. Trochu se to posouvá, bych řekl, k takovému pohledu, možná ze svědčení, tak, jak to prostě prožíváme i v jiných oblastech života církve, ale jsou rodiny, které si udržují, řekl bych, takový ten tradičnější přístup i k tomu poslednímu rozloučení. Jsou pak ale i rodiny, které tohle opouštějí a nechají se třeba plně strhnout tím duchem a mentalitou světa, ve který žijeme. Ale úplně propastný rozdíl bych za těch 20 let neviděl. Myslím si, že tam bychom museli jít asi trošičku ještě dál, hlouběji, abychom mohli hovořit o rozdílu propastném. Já jsem dělal 30 let u restaurací a jídelen, číšníka, a ještě navíc jsem dělal do sportu a z kostela mě lidi znají, takže mě tady zná pomaly každý druhý v hlavě. A teď, když jsem nastoupil sem na tuto práci, tak jako někteří koukali na mě, jak jestli jsem se nezbláznil. Někteří, co mě znali jako hloubějc, tak to dovedli pochopit, protože tady opravdu už jde o něco. Tady jde o člověka jako takového, který vlastně odchází na věčnost a to už opravdu potřebuje trošku citu i trošku, já nevím, jak bych to řekl. No. Víte, mě nejvíc dostane to, když třeba umře i starý člověk a teď třeba vnučka nebo malý dítě jde a donese plyšák na katafalk, jako člověk musí hodně se přemáhat, aby to někdy ustál, opravdu jo. Když jste úplně poprvé nastoupil sem, jaký jste měl vlastně pocit z toho domu? Byť krematorium vypadá hezky, ale jaký jste měl pocit přeci jenom? No tak do té doby vlastně, že jo, jsem ten barák nebo tu budovu znal akorát zvenku a z té strany, kam vlastně chodí ty pozůstalí a ty smuteční hosti, takže jsem tady byl párkrát na obřadu. Takže prostě na mě ta budova působila takovým skličujícím ponurým dojmem. Prostě nevěděl jsem, co mě vzadu čeká, co tam uvidím. Dostával jsem se vlastně poprvé do toho zákulisí, takže jsem nevěděl vlastně, co tam uvidím, co tam bude. Takže pocity byly smíšený. Jsem člověk, který tíhne v přírodě, dělá myslivost, takže v lese jsem vlastně jako doma. Tady ten byt je položený, je to krematorium jako celý je položený v těch lesích nádherných, co jsou v okolí. Manželka je z polosamoty, tady je to taky taková samota, jo. Sice se ty některý známí kamarádi si ťukali na čelo a prostě divili se, jak tam můžeš jít bydlet. Prostě, ale zvykli si, dneska jezdí na návštěvy, prostě už to nikomu nějak nepřijde. Ten popel vlastně po vychlazení té kremační peci tak jde dál na zpracování takzvaný kremulátor, to je stroj, který slouží vlastně k semletí toho popela, kde se vlastně podrtí ty hrubé části toho popela a odstřídí se vlastně veškerý kovový odpad, který slouží při výrobě rakve.
nebo prostě kovový součásti, které jsou součástí těla, jo? Jako jsou endoprotézy a takové věci. Takže vlastně do té připravené urny, zase označený ve stejném čísle, jako je ta rakev, tak propadává přes síto čistý popel a kovový součásti vlastně, včetně toho štítku s tím číslem, zůstávají potom a vlastně to se dá potom dál odváží na speciální likvidaci. Firma si odváží tenhle ten kovový odpad. Rozlíkne, možná by se tady vzít taky nějaký štítky. Tohle je plášť z kardiostimulátor. Tohle je kardiostimulátor, plášť, jo. Tady je druhá nebo zase z jiného. Jasně. Tady je vidět otvory, kudy má vlastně jsou vyvedeny ty drátky. Tomu vlastně kardiostimulátor je na pravé straně a od toho vedou ty dráty do toho vlastní komory se větší. Když jsem poprvé slyšel bouchnout v peci kardiostimulátor, bylo to před těma 20 rokama, kdy ty kardiostimulátory byly stavěny ještě úplně jinak, takže ta rána byla úplně jiná, že to prostě zhaslo plameny v té peci na hořáku a vyrazilo to prostě manipulační dvířka. Tak v první chvíli jsem si myslel prostě, že někomu bouchl, že pálíme nějakého vojáka nebo myslivce, že mu bouchl prostě patron nebo něco prostě se stalo. No pak mi bylo vysvětleno tohleto, no a vlastně, já nevím, řeknu 10 let, tak už asi prostě jsou v tom zdravotnictví trochu dál, ty kardiostimulátory jsou prostě jinak vybavený tím zdrojem, takže už to nedělá takovou paseku, jak to dělalo. Samozřejmě je to o zvyku, protože už jsem tady 20 let na tom krematoriu, takže prostě to beru tak nějak už jako součást toho veškerého dění, bytí, nebytí. Takže jako je to samozřejmě výkon od výkonu, vlastně to mizí člověk, jo, za těma dveřma. Ale k tomu zase nemůže tady člověk přistupovat, prostě musí se to brát tak jako práce každá jiná. Máte nějaký pocit, když mačkete tlačítko a rakev zajíždí do pece? Pocit. Že jsem ten poslední vlastně, který to tělo tam posílá v tom stavu celistvím. Asi tak, no. Helejte, co budu dělat, když vám tady hystericky budu brečet, protože mi lékař řekl, že se to nedá léčit, nedá se tomu pomoct, to je teď mé chorobě, jo. Prostě musím dožít. Tak buď to skočím z okna, nebo udělám, nebo to zkrátím tu dobu, nebo já nevím, nebo proč. No tak to nechám plynout, no. Buď to se musím teď na to podívat takhle rozumně a říct si, nedá se svítit. Hlavně, aby to nebylo moc bolestivý, ten konec úplný. Že bych byl jak Walker, smrt není zlá, smrt je jen kus života těžkého. Co strašné je, to hrozné je, to umírání je.